Pěkný den u programu LTV Příbor. Minule jsme vás zvali na koncert v Příboře na první veřejný koncert od začátku března. Country koncert se nakonec neuskutečnil, nevinně nebyl koronavir, ale nevlídné počasí. Koncert byl totiž naplánovaný do piaristických zahrad. Kapela Country Garage našla náhradní termín a ten už máme za sebou. Byl to 13. červen. Také jsme vás zvali na vycházku centrem Příbora, městskou památkovou rezervací. Té počasí přálo, pro některé bylo až příliš teplo. Procházky Příborem budou pokračovat až do října, vždy první a třetí sobotu v měsíci, kromě září, tam jsou naplánovány na 12. na dny evropského dědictví. Koronavirová pandemie ovlivnila nejenom kulturní život v Příboře, částečně ovlivnila některé stavební akce, ovšem ne natolik, aby ustali. Na některé stavby vás zavedeme a nejenom na ně. V roce 2019 prošla budova základní školy Jičínské v Příboře první fází rekonstrukce a na rok 2020 jsou naplánovány další tři etapy energetických úspor školy. Stavební společnost převzala staveniště 2. března. Jedna skupinka pracovala na fasádě, druhá skupina na výměně oken, třetí zapravovala a malovala a čtvrtá měla na starost rekuperaci. V jakém stádiu jsou práce po cirka 3 měsících? V podstatě jsme v polovině realizace. Ukončili jsme instalaci dodávku oken. Musím kvitovat, že firma předčasně vyrobila všechna okna a subdodavatelská firma, která je instalovala, všechno stihla nainstalovat do doby, než nám nastoupili děti do školy. Takže okna máme komplet, máme i vybavená, to znamená včetně žaluzí, včetně zámku a máme zapravené ostění. V tuto chvíli se nám opravuje fasáda, tady máme trošku problém časový s dodavatelskou firmou, protože nemáme dost pracovníků, ale doufejme, že to všechno stihnou. Na jedné straně pandemie znamenala méně pracovníků na stavbě. Na straně druhé se nemusela v souvislosti s pracemi regulovat výuka. Třídy byly bez dětí. Koronavirus nám v tomto směru pomohl, protože třídy byly prázdné a mohlo se nerušeně pracovat. Chtěl bych tímto poděkovat zástupcům školy, protože nám ve všem vyšli vstříc. Paní ředitelka se pravidelně zúčastňuje kontrolních dnů a navíc v okamžiku, kdy se třídy dokončily, vymalovaly, tak všichni učitelé nastoupili dokonce o víkendu a dávali jednotlivé třídy do pořádku. Okna jsou hotová, na fasádě se intenzivně pracuje. Veškeré porušené části fasády byly opraveny, protože tady máme různé plastické prvky a ještě se do toho bude zasahovat klempířinou, takže se to ještě částečně poruší, ale pak se to zednicky znovu zapraví. A až toto všechno bude připraveno, tak teprve bude celá fasáda nabarvená na takový odstín, který byl použitý ve dvoře. Budova školy pochází z roku 1891. Naši předci si dali na zdobných prvcích záležet. Všechny zůstanou zachovány. Samotné ty plastické prvky byly velmi náročné na opravu. Měli jsme tady odborníky, kteří naučili ostatní pracovníky, jak na to správně jít. První etapa oprav v minulém roce stála 7,7 milionů korun. Celková stavba stojí 25 milionů. V letošním roce se prostaví 19 milionů a momentálně zbývá profinancovat řádově 9 milionů. Město získalo z operačního programu životního prostředí na energetickou úsporu dotaci do maximální výše 3 miliony 600 tisíc korun. Smluvní termín ukončení prací je 31. srpen 2020. 29. dubna převzala stavební firma radnici v Příboře a zahájila stavební práce. Týkají se vnějšku i vnitřku budovy. Budova radnice na Příborském náměstí byla skloudována v roce 1938. Od té doby slouží vedení města Příbora a úředníkům. V minulých letech byla opravena, případně vyměněna většina oken a vyspravena fasáda ze dvou stran. Letošní práce se týkají stavby výtahu a výměny kovových oken, včetně okýnek k sociálnímu zázemí. Uvnitř objektu budou rekonstruovány elektroinstalace a slaboprout. Co se týče podlaží, suterén bude opraven celý. Městská policie získá nové prostory a vznikne tady i velká místnost pro archiv. V
každém patře se počítá nově s kuchyňkami a novým sociálním zázemím. V kancelářích budou lokálně vyspraveny podlahy z parket, omítky a vymalováno. Od 29. dubna intenzivně probíhají práce. V současné době probíhají bourací práce, dělají se práce na dozdívkách otvorů, přizdívají se některé otvory, provádí se výkop pro ležatou kanalizaci a de facto zjišťují se trasy původní elektroinstalace. Budova je stará 82 let, není tedy při stavebních pracech nouze o překvapení. Samozřejmě po odkrytí jednotlivých konstrukcí se zjistil skutečný stav podkladních vrstev, vlastně i statika některých příček, takže v současné době řešíme návrhy nových těchto konstrukcí, samozřejmě tak, aby to bylo účelné pro užívání a aby to bylo ekonomicky únosné. Některé zděné příčky se vymění, dispozice ale zůstanou stejné. A výtah? Ten zůstává beze změn, situován v zadním traktu budovy. Práce by měly být ukončeny dle smlouvy 31. roku 2021. Termín stále platí podle harmonogramu, ale samozřejmě uvidíme, jak budou práce složité, co ještě zjistíme, co odkryjeme a podle toho se domluvíme na nějakém případném prodloužení, ale v tuto chvíli v žádném skluzu nejsme. Na základě projektové dokumentace byla vysoutěžena cena prací cca 17 milionů 400 tisíc korun plus DPH. Město na některé práce získalo dotace, ty v součtu činí přibližně 4 miliony korun. V prvním červnovém týdnu se začaly v Příboře opravovat některé komunikace. Řekneme vám, které a také, co bylo impulzem k jejich výběru. Prakticky každým rokem se v Příboře opravuje nějaké komunikace. Samozřejmě vždycky je diskuze na téma, kterou komunikaci opravit. Nicméně to, co se realizuje v letošním roce, tak má vazbu na loňské přívalové deště, které tady byly na přelomu dubna a května, a celá řada těch komunikací, které jsou dneska opravovány, byla zaplavena bahnem z polí. V loňském roce město obdrželo asi 4 petice občanů z těch jednotlivých ulic nebo části těch ulic, kteří požadovali opravu svých komunikací. A rada pak následně buď jednotlivě k těmto žádostem, anebo souhrně, což bylo v listopadu loňského roku, přijala usnesení, kterým vlastně uložila odboru investic, aby připravil plán těch oprav, a v celkovém potom nebo konečném důsledku se z těchto požadavků připravilo zhruba asi 9 dílčích oprav, jak v Příboře, tak i v místní části Hájov. Práce začaly v prvním červnovém týdnu, byly naplánovány na 14 dní. V současné době máme dokončeny opravy na Hájově a na Pasekách a v těch následujících dnech by se měla dokončit oprava Myslebekovy ulice, části Věckovské, ulice na Benátkách, ale to je jenom část té ulice, a potom zpevněná plocha na Štefánikově ulici, která bude následně fungovat jako takové, řekněme, provizorní parkoviště pro občany přilehlého sídliště. Letošní opravy většiny ulic a uliček vyplynuly z požadavků občanů. U Myslbekovy ulice to bylo jinak. Pokud se týká Myslbekové ulice, tak je to víceméně dokončení povrchové úpravy na této ulici, protože v předloňském roce se část této ulice opravovala po rekonstrukci kanalizace. V loňském roce další část té ulice byla dotčena rekonstrukcí vodovodu a kanalizace, což souviselo s lokalitou Z43 pro rodinné domy. A to, co se dělá letos, tak je vlastně dokončení těch plošných oprav s tím, že tady vlastně byly velké prosedy kanalizačních šachet, vodovodních šoupáků a podobně. A tady se nám podařilo dohodnout koordinaci s severomoravskými vodovody, kteří vlastně během jednoho týdne na tady tomto úseku vyměnili komplet všechny vodovodní přípojky, které byly ve špatném stavu, a město na to teď
provede opravu toho povrchu. Na Myslbekově ulici a v některých dalších ulicích se pokládal živičný povrch, jinde makadam. Cena prací byla stanovena souhrně. Předpokládaná částka na všechny ty úpravy byla zhruba 4 miliony korun. Tato byla dána i do rozpočtu města. Nicméně potom vysoutěžením se podařilo tu částku snížit na 3,3 miliony korun. Na dobu cirka 3 měsíců je uzavřena Smetanova ulice v Příboře. Důvodem jsou práce v jedné z uliček ve svahu pod kostelem. Práce se skládají ze 4 částí. Město Příbor má od roku 2011 zpracovanou komplexní projektovou dokumentaci na rekonstrukci všech historických uliček pod kostelem. V letech 2012 až 2014 byly opraveny uličky Kašnice, Josefa Hory v Kopci, Remešova. Další na opravu čekají. Rekonstrukce nenápadné spojnice mezi uličkami Farní a Žižkovou se plánovala až jako poslední. Uličku ale lemuje z jedné strany zeď, která se začala naklánět. Byl proveden geologický průzkum a v roce 2018 zpracována projektová dokumentace. Zahrnuje sanaci opěrné zdi, vybudování kanalizace na odvod dešťové vody v této oblasti, opravu chodníčku a postavení zítky. O ní se bude chodníček opírat. Akce byla vložena do rozpočtu na rok 2020. Město předalo staveniště specializované firmě 11. května. 9. června byly práce v plném proudu, sanovala se opěrná zeď. Postup prací nám osvětlil Ivo Kunčar, zástupce investora města. Teď stojíme přímo nad rozebranou opěrnou zdí. Vidíme, že byla odebrána zemina, byly umístěny takzvané hřeby, což jsou zhruba 3 metry dlouhé ocelové tyče, byly zapuštěny do svahu. Na ně byla upevněna karisíť jako zpevnění svahu a toto všechno bylo zpevněno stříkaným betonem. Až nám technika odjede, pak bude vystavěna základní železobetonová zítka, na kterou potom umístíme plot a zvnějšku přizdíme původním kamenivem. Opěrná zeď se opravuje v délce cirka 20 metrů. Přístup k ní není snadný. Naštěstí nám farnost nebo zhotoviteli vyšla vstříc, že se dostaneme na stavbu přes farní dvůr, protože je těžko představitelné, jak by se tyto práce dělaly pouze ručně. Původní záměr byl dostat se sem úzkým prostupem mezi domečkem a zdí kamennou, ale taková technika by to asi nezvládla. Cihlová zeď se po ukončení opěrné zdi dozdí. Při pohledu na probíhající práce se člověku přímo na místě tají dech. Samotné práce jsou docela nebezpečné, ale odborná firma ví přesně, co může nebo nemůže dělat. Máme tady pravidelný dohled bezpečnostního technika a máme tady i specialistu geotechnika, který sleduje a upřesňuje veškeré detaily prací. Zeď bude mít životnost dalších 100 let. Vysoutěžená cena této akce je 5 milionů 200 tisíc korun. Na sanaci zdi město získalo dotaci do maximální výše 1 milion 600 tisíc korun. Už v roce 2019 rada města Příbora řešila parkování za prodejnou potravin, známou jako Zetka. 12 parkovacích míst pro osobní vozy a 2 pro autobusy se ukázaly jako nedostatečné. Navíc před zpevněním plochy tady parkovávalo až 20 aut. A tak se hledalo řešení. Na podzim 2019 bylo jasno, auta budou parkovat po vrstevnici. Vloni se změna neuskutečnila, došlo k ní letos 13. června. Nové vodorovné dopravní značení navýšilo počet parkovacích míst o 4 z 12 na 16. Zároveň zůstala zachována 2 místa pro autobusy a počítalo se i se zásobováním prodejen. V neděli 7. června věřící v Příboře nevycházeli z farního kostela Narození Panny Marie, ale z barokního chrámu z kostela svatého Valentína. Letos poprvé. Takže jsem rád, že mohu zase farníky po valentýnské pouti a prostřednictvím městské televize i občany přivítat zase v kostele svatého Valentina. Vždycky tu bývávají bohoslužby zhruba od poloviny května, teď díky tomu koronaviru jsme to museli trošičku odsunout. Teď, když už jsou ty podmínky takové příznivější, tak vlastně letos poprvé jsme tu v kostele svatého Valentina.
To je vždycky takové drama pro mě, když začnu plánovat bohoslužby na rok kalendářní, tak musím zjistit, kde je příborská pouť a potom po 14 dnech to odpočítat pospátku, tak aby nám to co 14 dní vycházelo. Takže teď tu zase budou přes celé léto bývat bohoslužby jednou za 14 dní. Rozpisy mají věřící občané k nahlédnutí na předvchody do obou kostelů a kostel svatého Valentina také bude po celé léto přístupný. Ta zadní část pomříž každou sobotu celý den od 8 hodin do 18. Vše od mše a kázání od kázání se liší. Tak my jsme vlastně skončili, minulou neděli jsme skončili to velikonoční 50-denní období, kdy jsme tak se vlastně radovali z Ježíšova zmrtvých stání a oslavili jsme vlastně slavnost na nebe vstoupení Páně a minulou neděli slavnost seslání Ducha Svatého. A teď vlastně až do začátku adventu, čili do konce listopadu, je takzvané liturgické mezidobí. Kněz používá liturgická roucha zelené barvy a v tom liturgickém mezidobí, které je vlastně nejdelší v tom církevním roce, tak vlastně můžeme zjednodušeně říci, si připomínáme to, co Pán Ježíš během těch 3 let, kdy veřejně působil od těch 30 let do své smrti na kříži, vlastně učil, konal, takže tady vlastně jej doprovázíme na těch jeho cestách, sledujeme ty jeho zázraky a kázání, takže tím se možná liší ta velikonoční doba, kdy jsme spíš se radovali z toho zmrtvých stání a vlastně také ze setkávání s ním, z apoštoly a teď budeme prožívat to liturgické mezidobí. První letošní mše přilákala do kostela svatého Valentina desítky mladých i starších. Měl jsem radost, že dneska přišlo hodně lidí. Možná to bylo i tím, že ty poslední 3 neděle, kdy už byly ty podmínky trošku rozvolněné, ale ještě první 2 neděle vlastně mohlo být jenom 100 lidí v kostele, takže jsem zavedl i sobotní mše svaté jako v předvečer té neděle. Takže ti lidé se rozdělili na soboty a na neděle, takže ty kostely byly takové poluprázdné dneska. Tím, že byla jenom jedna mše svatá, tak jsem měl radost, že ten kostel byl opravdu plný. V neděli 7.6. po mši svaté ne všichni z kostela svatého Valentina v Příboře zamířili rovnou domů. Většina hostů mše stejně jako v loni oslavila svatodušní svátky společným setkáním u vaječiny. Připravili ji farníci příborské farnosti a ne poprvé. Vlastně to škvaření vaječiny je to vlastně tradiční věc, která se o svátcích Ducha svatého koná. Většinou se konává v rodinách, nicméně i farnosti, mnohé farnosti v tom svém společenství se snaží tuhle tradici dodržet. V Příboře to bylo taktéž v minulosti, nicméně škvařilo se na většinou místě někde v lese, což je třeba nedostupný terén pro naše starší a některé rodinné příslušníky, kteří třeba už nemohou. Takže jsme se loni rozhodli, že bychom to právě uskutečnili ideálně přímo v tom svátku nebo v období toho svátku a na zahradě kostela svatého Valentina. Na zahradu přišlo odhadem do 100 lidí. Jídlo ani pití nepochybělo. Tak vaječinu jsme dělali ze 120 vajec, měli jsme k tomu 0,5 kg špeku a 1/4 kg anglické slaniny, asi 5 pecnů chleba a samozřejmě nesmí chybět ani pivo. Letos nerad bych dělal reklamu, pouze řeknu, že je to 13 polotmavé Čulibrk. Někteří lidé dokonce přinesli buchty a moučníky. Setkání se protáhlo na desítky minut. Já jsem hlavně moc rád, že vyšlo počasí, protože ještě v 7 ráno nám velmi výrazně lilo. Měli jsme i takovou trošku mokrou variantu, kdyby jsme se uschovali ve foaje vstupu do piaristického kláštera, za což moc teda děkuju městu Příbor, že nám takhle ochotně, promptně vyšlo vstříc. Svátek seslání Ducha svatého letos připadl na 31. května, ten den ale lilo a farníci nebyli jediní, kteří škvaření vaječiny posunuli na další slunečnou a teplou neděli. 8. června panoval na chodbách Masarykova gymnázia klid a nebylo to tím, že by ve škole scházeli studenti. Důvod byl jiný.
Dneska a zítra probíhají přijímací zkoušky jak do dneska do čtyřletého oboru vzdělávání a zítra do osmiletého oboru vzdělávání. Momentálně už máme 11. hodinu, takže žáci mají to náročnější za sebou, to znamená, že matematiku už předpokládám, že úspěšně zvládli, no a nyní už se připravují vlastně v rámci administrace na český jazyk. Jak je velký zájem nebo případně nezájem o studium na gymnáziu byl? A je správně, takže zájem je a pevně věřím, že zájem bude i v dalších letech. Aktuálně momentálně do čtyřletého oboru vzdělávání máme 111 zájemců, což je krásné číslo, takové symbolické. A v případě toho osmiletého tak 95 přihlášek a v tuto chvíli víme, že jedna žákyně se omluvila, takže 94. Kolik můžete přijmout? Tak to je bohužel ta smutnější zpráva. V tuto chvíli na základě vlastně optimalizace sítě středních škol v Moravskoslezském kraji, tak můžeme přijmout pouze 30 žáků do čtyřletého oboru vzdělávání a 30 žáků do osmiletého oboru vzdělávání. Budete při přijímání studentů vycházet pouze z přijímacích zkoušek? Tak v tuto chvíli ne a já bych do toho ani nikdy nešel, protože si myslím, že pokud ty žáci odvádějí nějakou práci na základě vlastně studia na základní škole a opravdu tam mají nějaké úspěchy nebo neúspěchy, tak by se jim to mělo dříve nebo později nějakým způsobem vrátit. A právě přijímací řízení na střední školy je ten okamžik, kdy opravdu vidí, že ta poctivá práce se vyplatí a z tohoto důvodu jdeme opravdu na ten maximální limit, tedy 40% je váha předchozího studia, tedy základní školy a případných soutěží a 60% je to, co vlastně přináší ty dnešní zkoušky. Jací jsou to uchazeči? Toto je poměrně zajímavá otázka, velice příjemná, protože od té doby, co se zavedla ta jednotná zkouška jako taková, tak zmizeli žáci nebo uchazeči, kteří měli třeba čtyřky. To opravdu zmizelo a nám v tuto chvíli je velice líto, když procházíme ty přihlášky, že vlastně bereme pouze 30, ale těch opravdu kvalitních je z těch 111 odhadem 95-100. Jsou to žáci, kteří mají opravdu jedničky, dvojky, a každý zkušený kantor vám řekne, že on ten šikovnej dvojkář je mnohdy výrazně lepší než ten jedničkář, protože ten dvojkář musel nějakým způsobem o ty známky bojovat a on se umí učit. Takže je nám to líto, ale bohužel nemůžeme s tím dělat momentálně vůbec nic. Kdy budou známy výsledky přijímacího řízení? Tak tady je vidět, že bohužel ministerstvo ani Cermat asi nemají vlastní děti, byť v případě pana ministra víme, že má, akorát že na prvním stupni, ale tady to ministerstvo ani Cermat nezvládlo a nezvládá to dlouhodobě, takže pokud bychom si to vzali suma sumárum, tak výsledky do čtyřletého oboru vzdělávání nám budou zveřejněny 15., což je pondělí příští týden, v době, kdy ve škole dopoledne maturujeme i odpoledne maturujeme, takže my budeme někdy do půlnoci zpracovávat výsledky přijímacího řízení, aby potom podle nařízení ministerstva jsme to druhý den mohli zveřejnit, což je docela náročné a to stejné nás bude čekat vlastně o den později. Musí se to všechno zpracovat, zkontrolovat, vytisknout, zbalíčkovat, připravit odeslání a toto ministerstvo opravdu, nerozumím tomu, nezvládá organizačně to špatně. Kdyby naše představa byla, kdyby se to dalo v sobotu, v neděli, tak my si tu pracovní sobotu, neděli uděláme a nějakým způsobem to dáme dohromady. Je to 24 let, co Marie Šupová uvedla v život mezinárodní projekt Můj sen. Souvisí s příborským rodákem Zikmundem Freudem. Před 3 lety převzalo organizaci soutěže Město. Do soutěže založené na volné tvorbě, fantazii a představivosti dětí i mladých lidí od 3 do 19 let se výtvarníci zapojovali prostřednictvím mateřských, základních, středních i uměleckých škol. Tentokrát budou organizátoři rádi, když iniciativu zejména mladých malířů podpoří rodiče. Tématem výtvarné soutěže je Můj sen. Fantazii se meze nekladou. Lze použít jakýkoliv malířský styl i techniku. Uzávěrka byla původně stanovena na den narození příborského rodáka na 6. května. Vzhledem k nouzovému stavu a několika týdennímu uzavření škol se odbor kultury a cestovního ruchu městského úřadu v Příboře rozhodl uzávěrku prodloužit do 30. června. Obrázky s uvedením jména, věku a adresy autora, případně školy posílejte na adresu Městský úřad v Příboře nebo je doneste na podatelnu úřadu Výšínské ulici, vchod je ze dvora. Vyhodnocení proběhne v Příboře 12. září na tradičních dnech evropského dědictví.
Městský úřad v Příboře se zapojil do soutěže Baterkománie. Sběr baterií je spojen s charitou. Organizátoři věnují za každý kilogram baterií 10 korun na charitativní nebo obecně prospěšné projekty v kraji. V posledních dvou letech bylo rozděleno 205 505 korun. Zároveň je Baterkománie spojena se soutěží měst. V Moravskoslezském kraji je jich zapojeno 22. Během soutěže jde nejen o charitu, ale také o prestiž městských úřadů. Tři úřady, kterým se podaří vytřídit nejvíce baterií v přepočtu na zaměstnance úřadu, získají finance. Ty použijí na projekt, který do akce přihlásili. Příbor zvolil vycházkovou trasu kolem řeky Lubiny. Zhruba hodinová trasa pro pěší navazuje na stávající cyklostezku z Kopřivnice do centra Příbora. Druhá část stezky vede polní krajinou ve vyvýšeném terénu a poskytuje zajímavé pohledy do okolí. Organizátory Baterkománie jsou Krajský úřad Moravskoslezského kraje a nezisková společnost Ekobat. Baterie můžete nosit na úřad sídlící v budově s hvězdárnou v domě číslo 247 na Jičínské ulici. Nádoba je i ve vstupu do kláštera. Soutěž končí 31.8.2020. I letos Liga proti rakovině Praha měla v plánu prodávat na podporu léčby onkologicky nemocných pacientů nám dobře známé žluté kytičky. I Příbor měl být 13. května součástí 24. ročníku této tradiční celonárodní sbírky. Vzhledem k současné situaci se ale akce neuskutečnila. Na květen byla naplánována pouze online kampaň, to znamená prodej e-kytiček přes DMSky. Pokud to ale situace umožní, měsíček lékařský se bude prodávat 30. září 2020. Už teď si datum poznačte. O svou kytičku a možnost pomoci zdá se nepřijdete. Město Příbor nabízelo v souvislosti s pravidly pro pronájem bytů ve vlastnictví města dva byty. Obyt 2+1 v domě číslo 54 v bývalé lékárně, dnes v domě s turistickým infocentrem, požádalo 15 zájemců. Minimální výše nabídky měsíčního nájemného za byt od cirka 70 metrech čtverečních určená městem byla 3800 korun. Po otevření obálek činila nejnižší nabídka 4800 korun, nejvyšší 9101 korunu. A za toto nájemné bez služeb bude byt pronajat, rozhodla tak Rada města Příbora 9. června. Týžden rada rozhodla pronajmout i druhý byt, byt v domě číslo 247, v domě určeném prioritně k sociálnímu bydlení. Byt 3+KK o 66 metrech čtverečních měl stanovenou minimální výši nájemného bez služeb 4600 korun. Přišlo 13 nabídek, pohybovaly se od 4800 korun do 10 000 korun. Byt byl opět pronajat žadateli s nejvyšší nabídkou. 12. června proběhla v České republice Noc kostelů. V Příboře se do ní zapojila římskokatolická farnost, zpřístupnila farní kostel a připravila program zaměřený na 400. výročí úmrtí Jana Sarkandra. Noc kostelů v Příboře uspořádala také Bratrská jednota baptistů ve svém novém sídle v bývalém Mexiku. Na programu byla mimo jiné prohlídka nové modlitebny. K akci se vrátíme příště. To je od nás pro dnešek z Příbora všechno. Já už teď se s vámi těším opět za týden. Na viděnou.